Dámy a pánové, jdeme do finále. Z Ivanky Chýlkové bude Ivone Přenosilová. To je divlíček. Ježišmarja. Zas mi říkal, že má něco pro mě. A to něco, to prý láska je. Já však nechci žádnou lásku v domě. Je. Přináší jen žal. Boty vždycky jdou a všechno hezké pošlapou. Žiju sama, díky tě to podá. Žiju sama zásluhou těch pot. Často sice klukům hlavy motá. Potám, ale city nejsou hot. V těch potách ráda šlapu, zvlášť po lásce nás dvou. Ty poty vždycky jdou a všechno hezké pošlapou. Tyhle poty nosím někde v duši. Někde v duši, ne však nad nohou. Ha! Jsou tam dole, kde mi srdce buší. Odbušení mu však pomohou. V těch potách ráda šlapu, tvář po lásce nás dvou. Ty poty vždycky jdou a všechno hezké pošlapou. Máme za sebou další velkolepé finálové číslo. Děkuji. Co říká, nemluv s plnou pusou, ty jsi s plnou pusou zpívala, ne? Můžu si ulevit už? Můžeš si ulevit. A co pak to bylo, pardon? Co to bylo? Tak je to. Jsi na něco v puse, jo. Co to bylo? Mládí. Ivone Přenosilová, když utekla z komunistického Československa, tak říká, že pracovala jako pozemní letuška. Já jsem režíroval jedno představení, ve kterém Ivone hraje, ty v něm shodou okolností taky hraješ a zpíváš hlavní roli, takže víme, že Ivone je noblesní, charismatická paní, takže jsem tohle s ní nikdy neřešil, ale ten termín pozemní letuška u mě leží pořád v hlavě. Jo, protože mám pocit, že pozemní letuška je prostě letuška, která prošvihla odle toho svýho letadla. Tak to stojí v té hale a říká, naše letadlo má dva východy, tady dva na křídlech, to, ale je to ta. Tak, asi se pustíme do hodnocení. Ne, dobrý vtip to byl, vidím. Tak, Aňo. Já první. Ano. Tak bylo to strašně roztomilý, krásný a to je strašně těžký. Takhle s těma věcma v puse, já to znám, protože někdy trpím tím, jaký mám tady díry do obličeje, tak si dávám olivy. A tak vím, že to je strašně těžký s tím mluvit nebo vůbec cokoliv dělat, na to zpívat. A jinak to bylo strašně roztomilý, úplně kouzelný, okouzlující. Janku. Já nemůžu spustit oči z těch bod, prostě. No to konečně našli, Ivan. To moje. Jsou jako kukové, určitě. To jsou moje tomu na basket. Se, tomu se říká postava do L. To už jsou skoro liže, tohleto.
Bylo to úžasný a ty jsi to tak jako přiblížila tomu originálu, že zatím jsem prostě viděl v těch jednotlivých číslech, ne ve všech, ale kdy ti prostě jako tady udělali na té hlavě, že ti tam něco jako nastavili. Tentokrát jsem jako podlehl na krátký moment takovému podezření, že si to vzala tak vážně, že jsi šla prostě na plastiku a že jsi do toho šoupla botox a prostě všechny ty zakázané látky. Bylo to úžasný. Děkuju. A tomu celému tady, tomu průběhu tou soutěží, tak já jsem si to tak užíval, ty to dobře víš. Já jsem si to tak strašně užíval a musím říct, že nezapomenu nikdy na Psáje, mm-hmm. to tak správně řekl, na Věru Bílou mm-hmm. a na tu Conchitu Wurst. Yes. Jo, a to bych zapomněl na Rednex a vůbec to nezapomenoval. Bylo to báječný. Conchita, jasně. Výborně. Jitko. To já bych tady právě mohla dojmenovat ten zbytek, ale prostě Psáj je jako nejvíc, to bylo prostě nejvíc. Takže děkuju za celou vaši účast tady. Já tuším, že všichni věděli, že jako dobře zpíváte, ale já si myslím, že si všichni museli sednout s prominutím na prdel. Jako dobře jsi to řekla, na prdel. Takže píp, pardon. Na zadel. Na prdel. Výborně, Jakube. A jak tady Ondra skoro pokaždé zmiňoval, že když takhle Psáj, Rednex a tak dále přijdeš domů, to tě nepochválí Honza, tak jestli takhle přijdeš dneska domů, tak to bude rodeo. Zdravíme Jendu, Honzu Krause, zdravím. Ale vůbec k tomu celému účinkování tvému, ty jsi skvostná herečka, ale já jsem to o tom zpívání jako nevěděl. A jsem, co překvapeno, jsem jako dojat přímo tými schopnostmi, ale především mě to tvoje účinkování přišlo, že ti to nedá žádnou práci. Že jo? To vždycky bylo takový jakoby úplně z lehkosti udělaný, zatačný, zaspívaný. Já vím, že všichni dřou, makají, zkoušejí to. Janek třeba, když jsme dělali Spice Girls, Janek to dřel 12 hodin denně. A ty vždycky jsi přišla a ping, pang, cokoliv to bylo. Ale ještě, ještě ta studie těch jako malinkých jako věcí, těch jo, ale působí jako to strašně lehce. Není to vydřený. Těch gest prostě vždycky toho dalýho člověka, to je prostě nebylo to vydřený, bylo to lehký, krásný. Děkuju. Nad hladem. Výborně. Ivanko, počkej ještě chvíli. Tak, já totiž můžu navázat na to, co tady zmiňovala porota, na ty tvoje návraty domů v tom Korejci a v tom Humlesákovi a tak. Já tady přidávám každému takovou speciální cenu dnes, když máme to velké finále. Pro tebe jsem si právě připravil, že jsem řekl, ať ti vyrobí jako fotografii tvojí, kterou bys mohla mít v kabelce. A tam je napsáno, Honzíku, jsem to opravdu já, tvoje Ivanka, a můžeš přijít jakkoliv domů. Ovšem... občanka taková. Ano, taková občanka zarámovaná. Bohužel došlo k nějakému šumu informací. Já poprosím Denisku. Je to na trochu větší kabelku, než jsem čekal. Když mi ji koupíš, je to OK. Já ti ji ušiju asi. Děkuju. A gratuluju za všechno, co jsi tady předvedla. Úžasný, Ivanka Chýlková! Ty botičky.